Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u našich návodů. Dneska si ukážeme, jak přijít úplně snadným, lehkým, jednoduchým a prostým způsobem k penězům. Stačí si otevřít váš prohlížeč a zadat do něj withdraftujto.cz. Tak, kliknout na první stránku a najdete náš server. Dále zde hlasuj pro server. Zadáte do kolonky, kam se dá psát, zadáte své jméno. Dáte hlasuj, teď vás to portne sem. Zde vyplníte kód z obrázku, já to nemůžu přečíst, OMG, co to tam dávají zase. No tak doufejme, že to bude dobře. Váš hlas byl zaznamenán, nyní si otevřete hru a tada! Smažka se hlasoval pro server a získal $10. Jednoduchý, rychlý způsob. Za server můžete hlasovat pouze jednou za 2 hodiny. Pokud máte víc IP adres, můžete víckrát, pokud se domluvíte s kámošem, že vám třeba 50 lidí bude hlasovat, tak klidně. My vám nebráníme. Takže se s vámi loučím. Zdarec.